Ahoj, tady Helix, no a lidi, jak si právě můžete všimnout, tak všude kolem mě se nachází lucky bloky, protože lidi, v dnešním videu, tak to bude manhunt a budu se snažit dostat do takové tajné věže, no a ukradnout tam takový speciální item, no a jakmile ho ukradnu, tak jsem vyhrál, ale nebude to jen tak jednoduchý, protože v dnešním videu, tak se mě budeš snažit zabít Syrakary společně s Noobem, takže já si myslím, že dneska to bude opravdu těžký, ale naštěstí, tak tady na tomhle světě jsou všude tady tyhle lucky bloky, což znamená, že to nebude až tak těžký, protože mi z toho dokonce můžou padnout nějaký fakt silný věci, takže si myslím, že je porazím. No a jakmile se budu dostávat do té obrovské věže, která by se měla nacházet tady podle téhle mapy, kterou tady mám, někde přímo tady. Takže já se nacházím jo, přímo tady. Tady tahle zelená tečka, to jsem já. No a musím se dostat tady semka. No a během toho, co si budu těžit nějaký ty věci, no a snažit se tam nějakým způsobem dostat, tak se mě bude snažit zabít Syrakary a Noob. Takže já nevím, jako myslím si, že Noob to nebude zase takový problém, protože je to Noobák. Ten ani podle mě nebude mít žádný vybavení, možná nějaký hliněný brnění, ale myslím si, že ten Syrakary bude opravdu dobrý a bude mít na sobě diamantový brnění, takže to bude o dost těžký. Takže já si myslím, že dneska to bude docela zajímavý. No a lidi, jestli chcete vědět, jak to dopadne, jestli si myslíte, že to vyhrajou nebo tak, tak rozhodně sledujte až do konce. No ale to není všechno, protože tady tyhle lucky bloky tak nejsou takový ty klasický lucky bloky. Protože jsou takový duhový, vypadají trošičku malinko jinak, mají takovou předělanou texturu, takže já si myslím, že možná budou o trošku vylepšený. Teda doufám. Tak já si tady budu hnedka takhle první otevřít, protože teďka fakt potřebuji nějaký dobrý věci. Ne, zlato to zrovna nechci úplně. Chtělo by to spíš nějaký diamanty, abych si ze začátku ne sakra creeper, ne. Tady ten silný creeper, to nechci, to ať jde ode mě. Ne, sakra, já ho musím rychle někam odlákat, protože kdyby mě rozbil tu mapu, tak já bych se pak nedostal tam, kam potřebuji. No já rychle od něj radši uteču. Ach jo, dej mi pokoj ty creepře. No tak si vybouchni třeba. Přijdu o pár lucky bloků, ale já si myslím, že to vůbec nebude vadit, protože tamhle přímo vzadu tak jich je strašně moc a teďka mě zabil. No tak tohle jsem úplně nepřežil, ale naštěstí jsem se rozpadnul hnedka poblíž. No a já se teďka půjdu podívat, jakou cestou se mám vydat, abych se dostal k té obrovské věži, kde se bude ukrývat ten tajemný item. Takže já se nacházím teda přímo tady. No a abych se dostal teda k té věži, tak budu muset jít teda tady tímhle směrem. Jo, dobrý, tak po cestě si myslím, že mám hodně lucky bloků, jen se na to podívejte, kolik jich tam je. No strašně moc, já si myslím, že i tady po stromech jich fakt hodně je, takže já se tady nějaký natěžím. No ale potřebuji hlavně teda nějaký ty diamanty, protože jestli na mě půjde Syrakary a bude extrémně vybavený, bude mít úplně nějaký netherrightový a brnění, tak to vůbec nebude dobrý a já si myslím, že hnedka umřu. Takže já se takhle krásně, ježiš, teďka mě padají úplně, co to je, ach jo, co to je, tak tohle jsem ještě třeba nikdy neviděl, že by na sobě bylo tolik prasat. Zatím teda na ty dobré věci úplně štěstí nemám, protože teďka mě zabil tamhle ten obrovský slime a to je úplně strašný, takže teďka doufám, že... A sakra, no tak tady mám tady tohle brnění, to mě úplně k ničemu. Tímhle úplně Syrakaryho nezabiju, ale budu doufat, že mi tady padne ještě něco lepšího. Jo, nějaký diamondový chestplate, jo, ten je docela fajn. Já už si na sebe radši vezmu tady tohle zlatý brnění, aspoň pro jistotu. Kdyby náhodou tady na mě vyskočil nějaký nubák, tak ho mám jak umlátit. Jo, dobrý, ten nějaký obsidian, ten se mi taky docela bude hodit. A sakra, ne, tak tohle jsem nechtěl, tohle jsem přesně nechtěl. Normálně mi přijde, že tyhle lucky bloky jsou ještě horší než tam ty klasický. Já potřebuji aspoň nějaký diamant. Kdyby tady padly nějaký diamanty, tak by mi to vůbec nevadilo. Takže jeden lucky block nosí smůlu a jeden štěstí. Takže pojďme zkusit třeba tohle. Naštěstí mi tady padla půlka tady tohle diamantového brnění, což je hrozně fajn. Jo, a teďka mi tady padly nějaký diamanty. Super, konečně se mi aspoň trošku daří, takže víte co, já si teďka rovnou takhle půjdu natěžit nějaký dřevo, abych si hnedka takhle udělal nějaký meč, protože si myslím, že by se mi to docela rozhodilo. A myslím si, že už bych se pomaličku mohl přibližovat k té věži, která, abych se trošku zorientoval, by se měla nacházet. Jo, tamhle jsem začínal, takže musím jít směrem tam. Jo, musím jít přímo tudy, tady tímhle směrem. A myslím si, že tam budu docela rychle, protože to tady bude kousek za rohem, dobrý. Já si takhle na sebe ještě vezmu rychle tady tohle brnění. Ne, já vlastně já chci udělat diamantový meč. To bych se pak neměl čím ubránit. Možná tím železným, ale diamantový bude určitě lepší. Takže pojďme si takhle udělat diamantový meč, dobrý. A co bych ještě mohl udělat dobrýho? Jo, já si to budu radši šetřit, co mi ještě zbývá. Jo, tady botičky, tak já si udělám botičky, ať mám aspoň takhle kompletní armor. Jo, teďka už jsem takhle docela jako dobře vybavený, už je to lepší, než to bylo předtím. Jo, tady jich pár je, těch lucky bloků, no jich tady ještě hodně. No tak snad to budou ty lucky bloky, který nosí štěstí, ne, nevypadá to, že by mě úplně nosili štěstí, když tady tenhle obrovský zombík, tak to já jdu radši od něj. Dobrý, tak vykopem tady další a padlo mi dračí vejce, to úplně nepotřebuju teďka.
ale potřebuju spíš ještě nějaký diamanty, třeba nějaký takový Hero Sword, ten by byl fakt úplně superovej. Ten by se mi extrémně hodil. Enchantable, jo, to by se mi taky určitě hodilo. Teďka jsem vůbec neměl štěstí na ty lucky bloky, protože jak si můžete všimnout, ne sakra, po mně už běží nubák, jo, ale tak jestli to je jenom nubák, tak vůbec nemá žádnou šanci, no a nubák vůbec nemá šanci. Každopádně lidi, jsou tady tihle guardiani, takže ty, jestli mě chytí, tak mě dokážou zabít, ale myslím si, že ten nubák absolutně nemá šanci. Takže já si tady ještě z radostí takhle otevřu pár těchhle lucky bloků. No, nuba, já si myslím, že nemáš vůbec žádnou šanci. Já si tady sakra, tady tenhle villager, ten se mi zrovna bude hodit. A sakra, už poměrně nubák. A tenhle hero villager prodává tenhle superový meč za 20 diamantů. No tak to teda ne. Já si tady rychle nakupu ten superový lucky block, protože z něho bez tak... Jo, další hero villager. Nubáku, běž ode mě. Já se tam stejně dostanu do té věže, takže nemusíš vůbec proti mě bojovat. No běž ode mě, běž ode mě. Jo, super, naštěstí to je nubák a žádný Syria Kary. Takže si myslím, že to nebude zase takový problém. Nubáku, prosím tě, vůbec se ke mně nepřibližuj, protože proti mě nemáš žádnou šanci. Běž pryč ode mě, tady jsou nějaký diamantové věci, tak ty si rychle takhle vezmu. A sakra, už mám docela málo HPček, nube. Ty se nezdáš, nubáku. No koukám, jo, tady ještě pár tady těchhle superových lucky bloků, takže já si je rozhodně půjdu nakopat, ale nube, ná, tady si vem hlínu a dej mi pokoj, prosím tě. No dobrý, naštěstí nubák má furt rád línu, takže mě teďka nechá bejt. Já si teďka totiž musím nakopat nějaký dřevo, abych měl nějaký bloky, protože jsem zjistil, že bez těch bloků je to celkem na houby a ten nubák furt mě nemůže najít. Rychle si udělám tady ten crafting table, no a pojďme si rychle udělat tu sekeru, aby jsem krásně si nakopal dřevo, ale vypadá to, že ten nubák mě stále nevidí, jo, už mě zahlídl, no tak to já si rychle nakupu tady tohle dřevo. Nubáku, proti mě nemáš šanci, sakra, tak běž pryč. No tady jsem, že jo, já teďka půjdu směr k té věži, takže ty mě určitě nezastavíš. Počkej, já jsem tě zase ztratil, jo, tady seš. Jo, tady seš, dobrý, tak já teďka rychle poběžím, jo, tady ještě půjdu pro nějaký pěkný lucky bloky. Protože určitě z toho padou nějaký superový věci, jo, dobrý, mám luk se šípem, to se mi rozhodně bude hodit, to je pěkný. No, nube, pojď sem, prosím tě, já tě střelím, aby ses ke mně vůbec nemohl dostat. No, běž ode mě, nubáku. Jo, dobrý, spadl dolů. Teďka si můžu nakopat tenhle lucky block a zase hrozně moc diamantů to chce po mně. A to bych chtělo, aby z toho lucky blocku aspoň padly nějaký diamanty. Prosím, aspoň jeden lucky block. A zkusíme tady ty tři. O, nějaký lucky poušny, tak to se mi bude hodit. Nube, já jsem přímo tady a jo, mám tady nějaký jídlo, to se mi bude hodit. Nube, já ti nebudu říkat, kde jsem, že jo, proč bych ti měl říkat, kde jsem? Mám tady dokonce nějaký zlatý jablíčka, abych se mohl vyregenerovat. Nube, já si myslím, že já se teďka mám úplně dobře. Úplně superově se mám, takže já se k té věži dostanu fakt hodně rychle. A ještě jsem tady neviděl toho Syria Karyho, takže mě docela zajímá. On podle mě teďka straží tu věž. Jo, tady jsou tyhle superový kalhoty, které jsou o dost silnější než ty, které jsem měl předtím, takže dobrý. Jo, super, tady mi padly nějaký TNTčka, ty se mi určitě budou hodit. No a ještě by to chtěl nějaký zbytek diamantů, abych tam konečně mohl do té věže jít, protože já mám takový pocit, že tamhle sakra, kdo to tam je. A to je zase nubák, ach jo, ať mi ten nubák už dá pokoj. Já se tam potřebuji dostat pořádně do té věže. No dobrý, ještě tady si krásně nakopu. A sakra, tam je zase ten hrozný creeper. Jo, tady mám tady tyhle zlatý jabka, ty se mi rozhodně budou hodit. Dobrý. Nube, pojď za mnou teďka, za mnou můžeš jít. Já tady pro tebe tady mám takový překvapení. No nubáku, kde seš? Ježiš, ty jsi zase tam daleko. Jo, super, už mám takový pocit, že se trošičku netají ten nechutný guardian, který mě rychle zabije. Jo, a lidi, mám takový pocit, že jsem to našel a že přímo tam se nachází ta věž, ale tamhle bohužel je Syria Kary. No, nube, já si myslím, že nemáš absolutně žádnou šanci. Pojď na mě klidně teďka. Teďka na mě klidně můžeš jít. A on mě bez tak ztratil ten nubák. No, chytej. A teďka je otrávený. No, teďka na mě střílí Syria Kary, ale já si myslím, že to nebude žádný problém. Teďka tady to krásně přeskáču. Teďka mě padl úplně superový meč, co na sobě všechno má. Sharpness 3. No, nube, teďka si myslím, že budeš mít hodně velký problémy. A Syria Kary taky. Takže ještě, že se mi tady tohle povedlo. Každopádně já si jdu tady ještě pro zbytek těchhle lucky bloků. A myslím si, že rovnou můžu jít tamhle do té obrovské věže. A protože lidi, jestli dojdu tam nahoru, tak budu mít teda ten super item. No a vyhraju tady tenhle manhunt. Takže já si myslím, že se mi to určitě povede. Sakra, jestli tady na mě neskočí tady tenhle nechutný slime, který je fakt hodně silný. A tady po mně střílí nějaký Syria Kary. Takže lidi, já se vůbec nebudu bát a rovnou na něj vběhnu. Teda pokud na mě teda nebude střílet takhle úplně hrozně, sakra. Tak já si tady mezi tím budu rozbíjet tady tyhle lucky bloky. Dobrý, tak tady tenhle radši nechám.
pro jistotu, dobrý. A rovnou takhle vběhnu na toho Syria Curryho, že jo? Protože já mám tenhle superový meč. Tak pojď, pojď, pojď Syria Curry, tyjo. No, on nějaký špatný dneska. Dneska se mu úplně nedaří, jo, už utíká. No, Nube, pojď na mě. No, Nube, jako ty jsi ani do mě nebouchnul. Co se stalo? A to je ten superový meč. Naštěstí mi padl ten superový meč a teďka už hnedka po mně běží ten Syria Curry, ale já si myslím, že ho zabiju, protože mám fakt tenhle dobrý meč. Takže pojď, no pojď. Já nemám vůbec s tebou žádný problém, já tě rychle zabiju. No pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, už skoro umřel, už skoro umře, už skoro umře. Má tady tyhle zlatý jabka, tyjo, to ne, sakra. Já taky mám zlatý jabka naštěstí. Ale on má fakt hodně HPček, tak to se mi nepovede. Víte co? Já se na ně normálně vykašlu a normálně běžím přímo nahoru do té věže. Protože když se dostanu nahoru na tu věž, tak to vyhraju celý, takže já tam rovnou takhle vběhnu. Nube, já si myslím, že proti mě nebudeš mít žádnou šanci, ne sakra. Jo, tohle je unlucky potion, co teďka držím v ruce, takže já to na ně můžu vyházet. A sakra, já teďka mám hodně málo HPček, takže já teďka udělám takovou taktiku, dobrý, rychle se běhnu semka do té díry. A nažeru se tady těchhle zlatých jablek. No, protože je Nubák hrozně blbej, takže teďka vůbec neví, kam se zmiznul, přitom mě úplně jak nádherně viděl, ale on jak je prostě takový hloupější, tak se toho vůbec nevšiml. No, ale Syria Curry mě zahlídnul, sakra, tak to není dobrý. Já si tady vezmu, naštěstí tady mám u sebe nějaký bloky, takže to nebude žádný problém. No, pojďte na mě, pojďte na mě. Ježíš, tady na mě jde nějaký pavouk a dal mi poison. To je hrozně nepříjemný. No, Nubáku, kde pak seš? Kde pak seš? Ježíš, ty seš přímo tady, tak to jsem si vůbec nevšiml. No, Nube, pojď na mě, no. Vůbec to nemusíš zkoušet, já tam na tebe vyhážu, ne, sakra, už po mně jde Syria Curry, tak to už je horší. Já si musím rychle nažrat jablíčka, abych se krásně vyregeneroval a teďka můžu zdrhnout. Dobrý, no a já si myslím, že nikdo nechrání vaši věž, takže já si krásně běžím na tu vaši věž, no a vůbec mě nikdo nezastaví. Takže já si myslím, že teďka mám vítězství hodně krásně na dosah, takže, no kdyby mě tady nezabíhal nějaký Syria Curry, sakra, a vypadni. No tak tohle bude celkem problém, tyjo, se dostat nahoru. Ne, nejde po mně, dobrý, nejde po mně. A teďka bude střílet s tím jeho lukem. Nubáku, vůbec to neskoušej. Vůbec to neskoušej, Nubáku. No pojď sem, Nube. No, Nube, já si myslím, že proti mě nemáš až tak velkou šanci, protože tenhle meč je opravdu silný. Takže já tady rovnou půjdu na tohle Syria Curryho, jestli se mi to povedlo zabít. Snad jo, dobrý. A teďka se mi povedlo utéct. Dobrý, tak já na něj vyhážu tyhle pouštiny. Dobrý, to se mi povedlo, nice. No a teďka by bylo nejlepší, kdyby se mi povedlo ho zhodit dolů. Dobrý, a teďka na ní krásně zase vyhážu ty poušny, jo, tak tohle se mi povedlo hodně dobře, já jsem ho takzvaně odpálil. No a nahoře, Nube, já si myslím, že už jste trošku prohráli, protože mě už teďka jenom zbývá se dostat krásně nahoru. No si rekar, já Nube, já si myslím, že semka se nedostanete, teda pokud nemáte bloky, sakra, oni mají bloky, tak to jsem úplně nepočítal. Každopádně už mám takový pocit, že už jsem na vrchu. No a hrozně, ale fakt hrozně mě zajímá, co se tam bude nacházet, takže já to tady krásně takhle zadělám, nazdar, aby se semka vůbec nemohli dostat, a oni mají bloky, sakra, oni mají bloky, takže já je takhle krásně odpinknu, no a můžeš jít rovnou dolů si rakary a Nube, já si myslím, že ty taky rozhodně, takže, no běžte pryč, sakra, no já si myslím, že bez brnění na mě úplně nemáš, dobrý, jednoho jsem zabil a tady ještě Nubák. Nube, táhni dolů, Nubáku, táhni dolů, dobrý, jo, to se mi povedlo. Jo, a už se teda, jak si můžete všimnout, lidi, nacházím tady nahoře. No a teďka už mě chybí jenom otevřít tu čestku, a ve které se nachází hodně diamantů. Dost diamantů a tady tyhle zlatý jabka, ty se mi určitě budou hodit. Takže já si myslím, že jsem vyhrál, Nubáku, asi rekary. No, už jsem mi vzal, Nube. Takže lidi, jak si můžete všimnout, tak se mi povedlo dohrát tady tenhle manhunt. No a s tím, že jsem zvítězil, protože na mě šli tady tyhle dva speedrunneři, jako byl tenhle Nubák a Syria Curry. No ale nepodařilo se jim mě chytit, protože já jsem se dostal semka nahoru a vzal jsem si svoje itemy. Bylo to docela zajímavý, lidi, já si myslím, že byste rozhodně mohli dát like. Běžte rád odběr se dvojčkem, běžte na helixshop.cz, protože kupte si ten merch, prostě si ho kupte. No a Helix a Nub a Syria Curry se s váma loučí a mějte se hezky a zatím čau!